Jendul! Jsem dopředu už. Dobrý je to, dobrý je to. A za sebou metr sem. Ty vole, takový dva deště. A těsně vedle nás, ty vole. Jeden ze spora, jeden ze zora, ty vole. Normálně to byla síla. To byla tyka, no. To je moc plný. Moc plný, to bude 40, no. No, já to tam ještě dávám. Tak mu řekni, ať to sype trochu víc dopředu. To potom, to už je babička taky něco v tom zakroupé a... Teď to víc jem, jo. On má ten zadek už hodně nafrklý a moc se bojí, že to je starý auto, víš?